Vítám všechny diváky u dalšího dílu Skyrimu. Minule jsme skončili takovým rychlým exkurzem do Černoty. Obrovský, gigantický jeskyně, která se rozprostírá pod poměrně značnou částí Skyrimu. No a v této epizodě bych tu Černotu velice rád dopodrobna prozkoumal. Ačkoliv je možný, že to taky třeba i během té epizody nestínu, protože ta Černota je fakt obrovská. Uvidíme. Uvidíme, co se nám podaří objevit. Rozhodně tady máme v plánu mimo jiné splnit i úkol. Snažím se posbírat celkem 30 červených nirnských kořenů. Tady máme jeden z nich. No, už jich máme 6. To je docela dobrý. To je docela fajn. To vůbec není marný. To pak je tohle. Ale korundová ruda. Jo, počkat. To nějaký nepřátelé. Jo. Teď by to už neměl být problém. Jsou už tady všude takový obrovský houbičky. Ale tady ta část napravo připomíná nějakou obrovskou pavoučí jeskyni. Podívejte na ty kokony u stropu. Možná se nám tam podaří něco najít. A teď nemám na mysli jenom tenhle ten kořen. To vypadá jako vchod. Čpavá věž. Teda to je název. No dobrá, tak pojďme se podívat do čpavý věže. Je tady spousta pavoučích kokonů. A taky pavouček. A evidentně tu není sám. Má tady kamarády. Naštěstí zlikvidovat pár pavouků, to už pro nás opravdu není žádný problém. Cesta zpátky do Černoty. O sakra. Nepříjemný překvapení. Tak kam jsme se to tím výtahem vlastně dostali? Uj. Jedeš? Je tady parádní výhled. Tamhle v dálce poletujou bludičky. Ale jinak tady žádný nepřátelé nevidím. A tamhle je nějaká obrovská u stropu zavěšená koule světla. Zajímavý. Vidá. Zdá se, že ten výtah nás dostal velice blízko k dalšímu pavoučímu hnízdu. Že jak se odsaď dostat dolů a přitom se nerozmlátit. Možná bych dokázal přeskočit tamhle naproti, ale když mi to nevyjde, tak se rozsekám. Ne, radši nebudu riskovat. Radši hezky opatrně. Vešplhám tady dolů. Vypadá to, že pod námi je nějaká falmerská vesnička. Rucinál. No. Tak, stejně jsem se málem zabil, ale naštěstí jenom málem.
tak. Ten prevít mi zdrhnul. Tomu teda nedaruju. Další. Ne, počkat, to je on. Akorát se vrátil zpátky ke svýmu hnízdečku. Tady máme nějakou žílu. Tváří to tak jako podivně modře. A vypadá to, že se v to těžejí kameny duší, to je zajímavý. To je opravdu velice zajímavý. To mě potěšilo. Nový druh rudný žíly. Slyším tady někde kořen Nirnu, ale nevidím ho. Vzhledem k tomu, jaká je tady tma, tak se ani nedivím. Sakra, co pak to tu máme? Je to... ne, není to prázdný. Ale teď už je to mrtvý. Jo, hezky se vykoupej, potvoro. Špinavá. Vylíhnutí chauru, teda opravdu nejsem zvědavej. Tam nevidím kořen, takže si pro něj doplavu. Jo, ještě 20. Vypadá to, že černota je opravdu parádní způsob, jak si doplnit kameny duší. Tady máme ty světilka. To bude chtít něco jiného než luk. To bych teda lukem fakt netrefil. Zkusíme kombinaci sekery a štítu. A jdeme na ně. Hej, potvoro. No tak. Támhle seš. Ukazuje nám to nepřátelé tímhle tím směrem, možná na vršku na ty věži. No jasně, jsou tam falmeři, jenomže tudy se tam nedostanu.
jsou tam docela dobře bráněný. Teďka. Teďka je šance jednoho sejmu. Sakra. Jo. Alespoň jeden. Teda podívejte na radár, na všechny ty puntíky. Tam jich je celá četa. No. Ale nevypadá to, že by nějaký další chtěl vlíst ven. Takže prozatím nic. A co je tohle? Mlčenlivé rozvaliny. Tak jo, jdeme dovnitř. No. Velký to tady teda není. Vypadá to spíš jako jeden domeček, ale jsou tu kořeny Nirgu, což je fajn. A tohle bude našlapná past. A knížka, kterou ale známe. Ale jo, stálo to za to, za tu návštěvu. Ale nějaká centrální tvrz v té černotě. Chtělo by to vymyslet, jak se dostat tam nahoru. Že to nebude jen tak. Co je tohle? Hele, že to je výtah vedoucí opět ven, no jasně. Tak to ne, tudy ještě nepůjdu. Ještě nemám v plánu to tady opustit, ani náhodou. Nevím. Mám takový nepříjemný pocit, jako kdyby tudy cesta nevedla. To snad ne. Není tady nějaká páka nebo něco? To není možný, abych přišel do místnosti a tady nic nebylo, ano, ale je to tak. Nevím, fakt netuším. Vracím se nazpátek. Možná přece jenom využiju ten výtah na povrch. Vypadá to jako třetí a poslední cesta z černoty, takže se alespoň podívám, kde si to vlastně nacházíme. Zdviš v Mzinghaleftu. Tamhle je troll. Tak, kde pak to vlastně jsme? Jo, tady. Jasně, takže tady máme jeden východ. Tady máme druhý. A kde tady byl třetí. Jo. No, ale pobývat tady venku potom teda netoužím, takže zpátky do černoty. Alespoň jedna výhoda tam je, to, že tam nesněží, že jo? Jenomže klidně bych to rád vyměnil za to, aby tady bylo alespoň trošku víc vidět. Hold, opravdu to dostojí svýmu názvu, tady to místo, protože černota, je to fakt tmavý tady, jo? Jediné, co bych mohl udělat, je posvítit si na cestu, ale to mi zas až tak moc nepomůže. A kruci. Přivíme si dalšího setníka, tak jo. Bude u sebe mít určitě šípy, daedrický a ty chci.
ale ne. Tady jsou dokonce obři. Naštěstí byl opravdu velice slabý. Zatímco naše hrdinka je velice silná s tím lukem. Ty chauří bestie, no tak. Jo, ha. To řekneš na tohle? Nic moc. Obereme obra o peníze. A beru si jeho prst. Stále jsem nepřišel na způsob, jak se dostat do té centrální tvrze. Nebo jak to nazvat. Vida, můžeme natěžit další kameny. Je to divný, ale místo kamenů z toho těžíme normálně korundovou rudu. Přestože to má stejnou barvu. Jsou věci. Jo, tak tohle místečko si pamatuju, tady jsem houbařil. Koukám, že tu ještě nějaký houby zůstaly, tak já je taky doberu. Ale je ta věž, kde jsme opisovali ten lexikon. Takže vypadá to, že už jsem obešel Černotu kolem dokola, snad ještě tu část tady za tou řekou, tam jsem prve nebyl, takže bych to rád napravil. A potom se podíváme do centrální části. Je to tamhle za výklenek. No, aby stalo za to se tam taky podívat. Máme kokony. Tak. Wow, tady je. Vypadá to opravdu hodně dobře ukrytý. Ne, kořen, výborně. A sakra. Tak tohle už tak výborný není. Nějaký elixíry.
je možné ještě těžit. No, tamhle jsou nějaký vodopády, to se mně moc nelíbí. Jo, to není zrovna to, co bych rád zkoumal hezky zblízka. Takže lepší bude to nějak obeplout, obplavat, nebo tak nějak, prostě dostat se odsaď pryč. Ale... bydlej v Falmeři. Se umí léčit. Já bych taky pomalu potřeboval. Musím urychleně doplnit léčení a taky výdrž. Odebereme si z něj vzorek krve. Dáme další Falmer. Vypadá to, že si šel zaplavat. No jo. Ale ve vodě bojovat nejde. To znamená, že jít tam za ním, to je pěkně hloupý nápad. Nejlepší bude ho prostě zastřelit ze břehu. Jo, ale to bych se musel umět trefit. Teďka mi zmizel pod hladinou. No, sláva. Konečně zásah. Tak, tady máme Falmeří vesničku. Takovou dost dobře ukrytou. Tu něco. Jo. Další domeček, dokonce krumpáče. A truhla. Ten Falmeří domeček je prázdnej. No, vida. Ale stejně se nevymyslel, jak se dostat zpátky nahoru. Jsou vodopády to. Počkat. Tamhle mezi těma vodopádama to skoro vypadá jako nějaký molo. Tamtudy by to možná šlo. Jo, je tu schodiště. A dokonce kořen.
No výborně, tak se to nakonec přece jenom podařilo dostat se nazpátek. A vypadá to, že už taky vidím cestu do té hlavní tvrze. Je nějaký hodně velký schodiště. A věřím tomu, že po něm by to šlo. Jsou tu nějaký lidi. Kdybych tady nečekal. Co zač? Hm? A sakra. Palmeři využívají lidi jako sluhy? To ještě neviděl. Tak, vylez, zpátky na hradby. Ach, já si tam pro něj dojdu. Ale nejprve prozkoumám ty lidi. Není některý z nich elf? Nebo ork? Vypadá to, že ne. Já už to mám opravdu plný zuby, toho Falmera. Já ho sejmu. Jakmile si ho všimnu. No, konečně. Tak, co pak to tu máme? Vypadá to jako nějaký průchod. Jo, tudy bychom se mohli vrátit opět dolů. Ale to teda nechci. Dále ta velká budova na kopci vypadá skoro jako nějaký hrad tady. Jako nějaký centrální místo tady v té černotě. A evidentně je možný vejít i dovnitř. Další lidi. Nechápu, co je vede k tomu, aby posluhovali Falmerům. Ale když to chtěj. To páka asi dělá. Aha. Otevřelo to průchod vedoucí někam dál. Ale nejprve to prozkoumám na tomhletom podlaží. Veš agresivní? Jo. No tak fajn. Jak myslíš? Vybral jsi sám, počkat. Ten šíp beru zpátky. No, sakra. Ah,
Naštěstí to jsou jenom ubožáci. Prakticky žádná zbroj, jenom nějaký ošutilý hadry. To je výtah. Vede to někam ven, možná do věže. Ale pak tady jsou ještě dveře vedoucí někam nahoru. To nečekal. Ten taky ne. Takže to jsme prozkoumali tuhletu věž. Ještě nám jich několik zbývá. Ale... nad náma jsou pořád nějaký konstrukce. Já se vrátím na zpátek a přece jenom použiju ten výtah, protože by mě fakt zajímalo, kam nás to doveze. Jinou zbraň. Asi nebude přistávací plocha pro vrtulníky, že ne? Když to vypadá jako křeslo nějakého místního trpaslíčího vládce. Můžeme si sem kecnout a kochat se tím výhledem. No ale řeknu vám, že zas taková sláva to není, jo? Tak nevím, jestli bych chtěl zrovna tomuhle vládnout, když to tady vidím. Všem ta koule, to je teda něco. Tady dole je nějaká hodně široká čtvrcová budova. Mělo by to vrátit se až dolů. Což ale rozhodně nebudu dělat volným pádem, to teda ne. Ale vida, já jsem si říkal, že tady slyším nějaký kořen. Řekl bych, že počty falmerů v černotě se pomalu tenčej, ale pořád jich je tady asi ještě dost. Tak, jdeme nějak dolů. Přemýšlím, jak to udělat, aby to co nejméně bolelo. Možná skočit tady na tu hradbu. Jo, to půjde. Jasně. Tak. A jaký jsou teďka možnosti? Tady máme tu velkou jakoby čtvrcovou věž.
Pak tady máme ještě nějakou další, no začneme tímhle. A koukám, tohle bude asi nějaký jiný vchod sem do té tvrze. Pořád tady slyším nějaký další kořen Nirnu. Jenom ho nikde nevidím. Nebo se mě to už taky možná zdá, všechno je možný. No jo, ale jak se dostat do té věže? Když jediný vchod, který jsem objevil, je zavalený. Počkat, počkat. Mezi tuhle věží a tuhle velkou je most. Že by stačilo dostat se nějak nahoru na tuhle věž a to asi půjde. Tady je to nějaký velký. A tamhle dole sedí nějaký týpek. Zkusím ho sejmout nějak nenápadně. Aha, tady jich je víc. No, tak co, ještě někdo? Tamhle. Další dva slouhové Falmerů. Jak jim vůbec můžou lidi sloužit, to jako fakt nechápu. Kdyby byli nějak jako já nevím, zdrogovaný jo, nebo čarodějně omámený. Ale to přece nejsou. Alespoň nevím o tom, že by Falmeři něco takového dokázali. Vede ven, ale tak jo, já se tam podívám. Možná, že tudy se konečně dostaneme do té velké tlusté čtvercové věže. Jo, to je ten můstek, který jsem viděl ze spoda. Jasně, takže jsme uvnitř. Čerpací stanice. No. Máme tady další návštěvníky. Jedna rána, jeden mrtvý. Jo, tak se mi to líbí. Tohle vede někam ven, tam se možná podívám až později. Ale... tady seš. Katakomby tichého města. Tak alespoň vím, jak se tomu tady říká. Tak to vypadá, že dokonce i Černota má svoje podzemní prostory. Tohle skoro připomíná nějaký odtokový kanály. Ale to je asi hloupost. Kde pak seš? Tímhle směrem je nějaký nepřítel, ale já ho nevidím. Haleme se. Chtěl hrát na schovávanou. Našel jsem ho. No, takže prohrál. Takže, co to tu máme? Tady je nějaký průchod. Další Falmer.
Už mě místní osazenstvo začíná opravdu štvát. Tady je voda. Sakra. Je nějaká hluboká. Abych se tady náhodou neutopil. To bych docela nerád. Nicméně se mi nedaří pod vodou vůbec nic objevit. Jo, počká, tady je truhla. Tak, alespoň něco. Jsou vajíčka chaurů. Já doufám, že tady na žádný chaury nenarazím. Myslím jako ty normální. Těch lítacích je tady dost, ale takový ty, co chodí po zemi, ty jsem tady zatím nepotkal. A vůbec mi nechyběj. O sakra! No jo, právě jsem dostal do hlavy tím letím. To nebylo příjemný. Vidíte? Tak takhle to funguje. To je. Jsem se bál, že to něco provede. Možná to jenom deaktivovalo tady tu past. Dva zlatý a jeden šperhá. Ale hlavní žíla. Jasně. Tak tohle je druhý, dal bych říct, asi takový jakoby tajný vchod do té pevnosti. No, kdybych to tušil, tak jsem se tam možná dostal tudy. Patrně by to bylo lepší, ale to nevadí. A kruci. Že jsem o tom chaurovi vůbec mluvil. Zrovna ho máme tady. Mám taky už poslední ebenitový šíp, no jo. Ta spotřeba je od té chvíle, co přibyli draci ve Skyrimu, přímo obrovská. Musím se podívat, abych vůbec potom měl čím střílet. Mám ještě nějakých 160 daedrických, ale to není moc. Nepotrvá to dlouho a budu se muset na nějakou dobu rozloučit s lukostřelbou. Jednoduše proto, že nebudu mít munici. Takový pocit, že v téhle části Černoty jsem ještě nebyl. No. Problém je taky v tom, že ta Černota vypadá všude stejně, že jo? Všude je černo. Jo. Takže ono i ta orientace je tady prostě velice komplikovaná. A já s tím mám neustálý problémy. Zase si ale říkám na druhou stranu, že v této oblasti je nějak málo nepřátel.
To by spíš nasvědčovalo tomu, že jsem tady už někdy byl. Na to, že si to nepamatuju, fakt super. Počkat, tamhle jsou nějaký dveře. Třeba mě to napoví. Válečné sídlo, to mě vůbec nic neříká. Podle mě jsem tam ještě nebyl. Nahoře jsou dveře. Ale k těm se asi nedostanu. Možná to půjde nějak obejít. Postele. Spousta postelí. No jo, tohle možná sloužilo jako ubikace nějakým vojákům. Proto jich je tady tolik. Je tu truhla. A určitě ještě nevybraná. Tady další postele. Ale jinak nic. Tady ještě jedna truhla. Ale tím to končí. Teda čekal bych, že toho tady bude víc. Dobrá, nacházíme se opět dole. Co to je? Jsou to nějaký budky, domečky? Ne, nic tam není, ale je tu kořen nirnu. Po něco. Nehodí. Jich musím najít 11, no teda. Doufám, že ten quest má taky nějakou rezervu, jo? Aby se třeba nestalo to, že těch kořenů je tady přesně 30. To by byl teda neskutečný průšvih. Protože opravdu nevěřím, že bych dokázal najít všechny. Ta oblast je nějaká celá osvětlená, ale není tu trpasličí setník. Jsou tu mrtvoly, což znamená, že jsem tady už byl. Jenom si na to nepamatuju. Proto se taky snažím, jak jenom je to možný, prostě těžit tuhle tu rudu, a to nejenom tady v Černotě, ale i prostě venku ve Skyrimu, všude. Protože to je docela jako dobrý indikátor toho, že jsme tady už byli, jo? Přece jenom ta orientace ve světě Skyrimu není vždycky snadná. A tohle to může docela pomoct. Co se týká zátěže, ještě je to celkem dobrý. Ještě tady můžeme nějakou dobu těžit a zkoumat. Teďka bych se asi chtěl vrátit nazpátek do té hlavní tvrze a pokračovat v průzkumu tam. Jenom musím přijít na to, co je tohle. Tady jsou nějaké lávky přes řeku. To jsem určitě neprocházel, to bych si pamatoval. A výborně. Kořen nirnu se hodí. Takže ještě 8 kousků. No, ale tudy se nahoru asi nevyškrábu. Takže to budu muset nějak celý asi obejít.
výborně. Tady jsme u té brány, kterou jsem prvé otevřel tou pákou. Fajn. Můžeme se podívat tady do té věže, i když vypadá to, že je úplně prázdná. No jistě. Je nějaká páka, co to dělá? Nezavřelo to hlavní vchodovou bránu. By měla být někde zhruba pod námi. Nevím. Ach, to je jedno. Tady je kořen a taky koko. O, fuj. Taková hnusná voslivlá věc z toho vyletí. Ble. No a jsme opět tady u věže, takže pojďme ještě jednou dovnitř. By teda byla cesta opět do té čerpací stanice, ale tam nemá cenu to tam dál prozkoumávat. Tady je ten ork, takže z něj naberu krev. No, teďka potřebujeme ještě pořád krev lesního elfa, temného elfa a vysokého elfa. Tohle vede někam zpátky do černoty. Tady máme ještě nějaký dveře. Ale taky černota, hm? Tak to vypadá, že nikam jinam se tady prostě dostat nedá. Jasně. Tím pádem jsme asi prozkoumali tady tu tvrz hezky celou. Kompletně. Když mě trošku štve, že není možný se dostat úplně nahoru. No ale rozhodně tady máme tuhleto obrovskou zářivou kouli přímo nade mnou. A ta koule je tak podivná, jo, že by si to zasloužilo nějaký větší průzkum. Jako jasně, je to zdroj světla, jo, taková místní žárovka. Ale nebude to jen tak. Střelit do té koule šíp, to nic neudělá. Přece jenom ta koule je na to příliš těžká. Ale my víme, že naše hrdinka je drakorozená a dokáže ovládat řev. A my už jeden takovej řev vlastně máme. Máme ho naučený a můžeme ho používat. Neutuchající síla. Tvůj hlas je ryzí síla, která z cesty odstraní všechno a všechny. No, zní to suprově, že jo? Tak. Fus! Vypadá to, že jsme od toho moc daleko. Tak snad abych se vrátil nahoru. Ten řev k té kouli nedokáže ani doletět. Možná kdybychom ho už ovládali silněji. Ale v tuto chvíli potřebuju tohle. No, to je lepší. Co pak to tu máme? Přátelé, zazvonit na tuhle kouli vyvolá draka. A nejen tak leda jakýho draka.
jakmile se dostane trošku blíž, tak zjistíme, že tenhle ten drak je unikátní, protože má svoje vlastní unikátní jméno. Dalo by se říct, že je to takovej tajný dračí boss, ale on teďka odletěl někam jinam, možná tam má nějakou práci nebo co. Třeba tam našel nějakého zapomenutého Falmera, tak si řekl, že ho teda jako posvačí. No, já bych se ale potřeboval dostat dolů, že jo. A skákat nebudu. Jenom doufám, že ten drak tam na nás počká. Tak, kde byl naposledy spatřený? Tuším, že to bylo tady za hradbou. Jo. Podívejte na něj, na macka. Kulturiol. A fuj. No, to je něco. No, tak dost. Nebudeme si dál hrát. Potkali jsme už daleko silnější draky, teda myslím na to, co byli schopní způsobit za zranění. Ale přece jenom tohle je dračí boss, takže proto jsem si ho chtěl prohlídnout opravdu z blízkosti, abych viděl, jak vypadá. A taky abych pak udělal jako pěknou fotečku na miniaturu videa, že jo? Jasný. Tak, ale teďka by to chtělo se o toho dráčka postarat. Ne. Já přes ten jeho mega plamenomet ani na něj nevidím. Jo, on je docela odolný, i když možná je to tím, že ho střílím se slabýma šípama. Jenom elfský. A daedrický. Je vypadá takhle. A jejich poškození je samozřejmě daleko větší. Ten drak má, řekl bych, docela problém s pohybem. To divný, ale vůbec nelítá. Přitom, řekl bych, že prostoru tady na to má jako dost, jo. Ale z nějakého důvodu prostě dává přednost boji ze země. Což poněkud znevýhodňuje jaksi možnosti draka. Tak si to s ním půjdeme rozdát hezky tělo na tělo. A že to skoro obráčilo. Vypadá to, že je opravdu pěkně zbarvený. Jenom, že v té tmě to není moc poznat. Částečně si to vždycky všimnu, když vyšlehne ten oheň. Ale jinak prostě nic moc nevidím. Yeah.
Wow, to bylo epický. Nosnost není moc velká, takže nevím, jestli je dobrý nápad si od něj brát nějaký kosti nebo šupiny. Možná jenom pár šupin, řekněme dvoje, jo. Zase abychom ještě nechali nějaký místo v inventáři, protože je otázkou, co tady v černotě ještě objevíme. Ale takhle, řekl bych, že z velké části je černota už prozkoumaná. Fuj. Já to řeknu a zrovna tady narazím na dalšího chaura, no. Ale ne, myslím to vážně. Jo. Kopanec do ksichtu. No jo, tady je dokonce hnízdo. Oni si udělali hnízdo pod mostem, no to jsou prevíti. Pěkně jim to tady rozsekám. Slyším tady kořen Nirgu, ale bohužel ho nevidím. To je divný. Další. A štěstí prázdný. No. Já asi použiju nějaký přece jenom osvětlovací kouzlo. Budu doufat, že mi to nějak pomůže. Mágova lucerna. Ne, to nebude ono. Světlo svíce, jo. Se mi líbí. Tak, máme světýlko, není to dokonalý, ale rozhodně je to lepší. No a potřebuju tady ještě tu černotu prostě projít a do té doby, dokud tady nenajdu ty zbylý kořeny, že jo? Protože já rozhodně ten quest chci splnit. A nikde jinde se tyhle ty červený kořeny nenacházejí, jedině v černotě. To znamená, že to musí být někde tady. Rundová ruda. Signál. Asi tady ještě natluču kokos. Tady houbičky. A pořádně velký. Ale kořen Nirgu tady nevidím ani jeden. Výborně. Je 6.
Tady se nacházíme opět na začátku. Tohle je budova, kterou jsem si opravdu dobře vryl do paměti, takže to vím, že je to ta Sidereonová laboratoř. Sem se patrně potom budu muset vrátit s těma kořenama. Ale nejprve jich musím najít ještě 6. Tamhle je. A tady je taky něco. Žárovka mi zhasla, takže opět rozsvítit. Tady pod vodopádem jsem viděl jeden kořen. Tamhle je. Jo, super. Tak. Už jenom 5. To už není tolik. Jo, tohle je ta pavoučí oblast. Mám pocit, že tady slyším kořen, ale nevidím ho. Nebo se pletu. To je úplně klidně možný, protože já nevím, jak to působí na vás, ale já mám občas takový jako pocit, jako by sama ta jeskyně vydávala takový zvuk podobný tomu koření Nirngu. Že to prostě jako by chvílema zní podobně. Tady asi nic nebude. Vida. Tak, ještě 4. To musím dát. Je tady na druhé straně. Aha, nic. Je ta příšerná Falmeří vesnička. A kořen. Kruci. A jsem přetížený. Já tedy budu muset něco nechat. Je tady něco těžkého, co bych mohl vyhodit?
No, anebo to udělám tak, že tady prostě nechám nějakou tu natěženou rudu. Protože třeba tady 42, no to jako to je příšerný. Já to tady nechám, klidně všechno. Tady se teďka válí. 42 kousků v jednom. Hele, to je truhla. Tam možná bude něco pěknýho. Kouzelná knížka, ale boty na makanosti. Zvyšuje nosnost o 40 bodů, to je dost. Ale teďka to už nepotřebuju. Co rozhodně potřebuju, jsou další kořeny Nirnu, který tady nemůžu ani za nic objevit. A hele, aspoň jeden další. Tak, už zbývá jenom dva. To přece musí jít. Přemýšlím, jestli je tu ještě nějaká oblast, kterou jsem dostatečně neprozkoumal. Ale nic takového mě už nenapadá. Tady je ten kanál vedoucí dovnitř. Tam jeden kořen byl taky. Ale ten už jsem sebral. Tady pod mostem bylo to hnízdo. A tu už je taky vyčištěný. A tady další šíla na těžbu. Páka. O sakra. Zajímavá pastička. Tady je nějaký mega vodopád. Je bezpečný se přiblížit? Těžko říct. Ale rozhodně by to mohlo být místo, kde budou nějaký další kořeny. Já to zkusím. Jo. A zbývá poslední kořen. Teda. Tady je navíc další žíla. Kdy je možný se vrátit opět nahoru? A nebo tady... Hele... Tady jsou ještě nepřátelé. Lední troll dokonce. Toho bych tu nečekal. Je velká šance, že právě tady bude další kořen. Je tu. Aha, no, tak a teď to máme doníst tý společnici toho chlápka, jo? Aha, já jsem myslel, že s tím kořenem budeme provádět nějaký experimenty sami. Dobrá. V tom případě se ale potřebuju vrátit nazpátek.
Myslím, že můžeme prohlásit Černotu za prozkoumanou. Podařilo se nám tady nazbírat dostatek kořenů. Podařilo se dokonce zabít unikátního dračího a skrytýho bose. No a taky jsme tu vlastně našli svitek předků. Jeden z nejvzácnějších artefaktů na celém tom světě, kde se Skyrim odehrává. I když zatím jako netuším, k čemu nám ten svitek vlastně bude, když ho ani nemůžeme přečíst. Ale to se určitě nějak objasní. Teďka se potřebuji vrátit zpátky, doufám, že udržuju aspoň přibližně správný směr. No, možná, že ne, když to tady vidím. Přijde mi to tady nějaký neznámý. Ale takhle, ono není potřeba vrátit se k té budově, jo? Hlavní je najít jeden ze tří výtahů, který vedou ven. A je celkem jedno, jaký z nich to bude. Vlastně by mělo stačit řídit se podle radaru, že jo? Protože radar by nás měl dovíst k nějakému východu. Tak jo. Jsem tak vyflusanej, že už nemůžu ani běžet dál. Potřebuji doplnit energii. A až jsme venku na čerstvém vzduchu. Tentokrát mi ani nevadí, že tady sněží. Naopak. Uf. Dobrá, takže. Musíme ten kořenk dopravit Avruse Sarety. To je... No, to teď nevím, kde to je. Jo, tady, jasně. Já jsem viděl, že to je někde v oblasti Riftenu. Nebyl jsem si jistý, kde přesně. Vlastně už tehdy jsme pro ní plnili úkol, když jsme měli nalíst nějaký množství obyčejného kořene Nirgu. A teď pro ní máme tenhle ten červený. Hej ty. It's so good to see you again. I knew this day would eventually come. At least poor Sindarian died doing what he loved, his field research. I told the old fool he should take it easy, but he was too stubborn. Perhaps someday I'll continue where he left off. It's the least I can do, considering how much he did for me. Jo, a aby se ti dobře pokračovalo, tak tady máš 30 kousků červeného kořene. You gathered quite a few of them, I see. I'll search through Sindarian's notes and find some more information about the Crimson Nirnroot and its properties. Thank you. You've done alchemy a great service by helping to complete Sindarian's work. I'd like to give you this tome. It's one of Sindarian's greatest works. I believe you've more than earned it. No vida. Poselství o nirvském koření a ještě nějaký trvalý efekt Sindarionova štěstěna. When I was very young, I was sent to Skingrad in Cyrodiil to study with him. He was a strange Altmer. Paid more attention to his research than his own well-being. He lived in the basement of an inn, for goodness sakes. Well, after I fled Morrowind during the eruption, I made my way here. My family had purchased this farm, and it's all we had left. Years later, Sindarian simply showed up at our doorstep asking to stay for a while. Said he was going to do field research. He stayed with us for decades. Became an uncle of sorts to Adori. One day he simply ran out to me in the field, excited that he'd made some sort of a breakthrough, and he was going to head out on another trip. He never returned.
From the journal you discovered, I'm sure you know the rest. Mhm. Come visit again. Tak jo, vypadá to, že to se vyplatilo. Pojďme se teda podívat, co se nám to podařilo získat. List o Mirnském kořenu, upravené vydání Syndereon. Níže naleznete přepis přednášky alchemistického mistra Syndereona z alchemistického sněmu v Deštivci roku 2 4. věku. Je to upravená varianta dopisu zaslaného téže skupině o několik let dříve. Pokoušeli jsme se co nejvíce zachovat původní nádech jeho řeči, ale pro srozumitelnost jsme byli nuceni některé části lehce vylepšit. Charmiring Rhaetorn, císařský písař. Rád bych dnes přednesl sympóziu jisté ohromující objevy týkající se Nirnského kořene. Tato neobyčejně houževnatá rostlina je v tuto chvíli na pokraji vyhnutí, ačkoliv roste kdekoliv, kde se vyskytuje nějaká větší vodní plocha. Po několika letech rozsáhlých výzkumů a neúnavné práce mého polního pomocníka se mi dostalo mnoha vzorků Nirnského kořene. Teorie proslulého císařského bylinkáře Chivia Regeliama tvrdí, že Nirnskému kořenu se kdysi velmi dobře dařilo, dokud jeho množství silně nesnížila jakási pohroma. Ačkoliv mnozí vědci odmítají možnost, že by smrt slunce v roce 668 prvního věku nějak zásadně ovlivnila říši rostlin, Chivius věřil, že koloběh růstu Nirnského kořenu byl tímto ročním nedostatkem slunce značně narušen. Zatímco ostatní rostliny se obvykle přizpůsobí, zvláštní magická povaha Nirnského kořene způsobila, že byl na změnu klimatu obzvláště citlivý. Ačkoliv je možné, že příčina byla jiná, je nepopiratelné, že se počet Nirnských kořenů rok od roku snižuje. Zvlášť teda po tom, co my je sbíráme, že jo? V Chivijových poznámkách je o Nirnském kořenu řečeno, že vyzařuje jasnou žlutavou záři. V současnosti je ale záře, kterou Nirnský kořen vydává, tlumeně modrobílá a následné studie ostatních učenců tuto změnu odstínu nejsou schopny vysvětlit. Já však tvrdím, že Nirnský kořen si uvědomil hrozbu vyhynutí a tudíž z důvodu přežití pozměnil své životní procesy. Jeden z nejjasnějších důkazů podporujících moji domněnku je přítomnost Nirnského kořene v podzemí, v oblastech bez jediné stopy slunečního záření. V Chivijově díle ale ku podivu není zmíněn jediný příklad podzemního Nirnského kořene. Jak je to možný? Jak by květina rostoucí na povrchu mohla náhle tak výrazně změnit svá místa výskytu? Odpověď je paradoxně skryta přímo v Chivijových poznámkách, mý kolegové alchymisti. Ačkoliv strávil úctyhodnou dobu laboratorními pokusy s Nirnskými kořeny, zapomněl na důležitou součást života této rostliny. Správně sice usoudil, že sobečný výbuch Rudé hory pouze přispěl k zániku této květiny, ale již nepřišel na to, že oblak popela vzniknuvší tímto výbuchem mohl mít i jiné účinky, než že jen zastřel oblohu. Smíchání tohoto prachu s úrodnou půdou Syrodilu bylo skutečným důvodem pro proměnu Nirnského kořene. Ačkoliv sopečného prachu z těchto temných časů již zbývá jen nemnoho, provedl jsem jisté pokusy se vzorky, které mi byly zaslány z Vardenfellu. Podrobná prohlídka těchto vzorků ukázala, že oplývají popelečnou solí, což je silně magická substance. Domorodí Dangmeři v oblasti Vardenfellu používali popelečnou sůl jako lék na sněď, strašlivou nemoc, která v jejich řadách řádila před 100 lety. Jedinečné vlastnosti této soli spolu s přirozenou magií Nirnského kořene způsobily zásadní změnu. Dá se prakticky říct, že Nirnský kořen se sám uzdravil. Je tudíž zjevné, že Nirnskému kořenu hrozilo vyhnutí a tak použil součást své zhouby jako prostředek k přežití, čímž za poměrně krátkou dobu dokázal to, co by jiným druhům trvalo tisíce let. Ať již s touto domněnkou souhlasíte nebo ne, je jasná jedna věc. Nirnský kořen je ohrožen, avšak obsahuje nevyužitý potenciál k výrobě lektvarů, jaké si nikdo z nás neumí plně představit.
Proto zde dnes navrhuji, abychom přidělili část z našich peněžních prostředků na výpravu, která by nazbírala některé vzorky těchto kořenů pro výzkum. Sepsal jsem koncept tohoto návrhu, který si můžete po konci této části sympozia přečíst. Prosím, abyste jej zvážili dřív, než bude příliš pozdě a nirnský kořen se z ohrožených druhů stane vyhynulým. Děkuji vám za zájem. Jo, taky děkuju. Pěkná knížka. Tak a co ta speciální výhoda? Tady. Při praktikování alchymie máš 25% šanci na vytvoření duplikátního elixíru. No teda, přátelé, kdybychom byli těžký alchymisti, tak tohle teda bude úžasný. Já sice takovej varitý alchymista nejsem, ale i tak budeme alchymii ještě praktikovat. Hlavně proto, abych ji vytáhnul na maximální hodnotu. No, teďka bych se potřeboval ještě stavit tady v cechu zlodějů kvůli prodeji nějakých věcí, protože to mám zase hromadu. Tak, pojďme něco prodat. Vezmeme to hezky z kraje. Řekl bych, že tenhle ten tesák už nebude potřeba. Úkol je splněný, takže myslím si, že ho můžeme zlikvidovat. Safe travels. Take a look. Until next time. Looking for the best smith? Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs. Myslím, že i tu knížku bychom mohli klidně prodat. To už nám teďka k ničemu nebude, když jsme si ji pročetli. Until next time. Welcome to the cozy little usual guild rate. Let's take a look at them.
No, teda. All right, then. Už máme skoro 100 000 po kapsách. Tomu říkám slušný finanční obnos. Ale především jsem rád, že se mi podařilo ulevit inventáři. Teďka zase můžeme brát spoustu nových předmětů. Ale to si necháme zase až na další epizodu. Nakonec v této epizodě jsem chtěl především prozkoumat tu černotu. To už se taky povedlo. A co nás bude čekat příště? No, podle mě je to asi celkem jasný. Pokud se nevyvrbí něco novýho, a to asi ne. Tak pokročíme v hlavní dějové linii a podíváme se na ty Shadow Sea. Protože nemůžu teďka pohnout s tím questem pro to starce tady na severu, jak se snaží získat tu krev, protože nejprve bych prostě musel nějakou tu krev sehnat. A pokud bych se nerozhodl, že zabiju nějaký nevinný elfy, tak jako nevím jak. Takže zatím to nechám volný a uvidíme, třeba nám prostě ten příběh do cesty postaví nějaký nepřátelé z řad elfů a budeme moci získat i tu jejich krev. Ale teďka se přesunou tady do vyšního Hrodgaru. A právě tady nahoře, daleko na nejvyšší hoře Skyrimu, kterou vloučíme s pohledem na tenhle ten úžasný klášter. No a v příští epizodě se podíváme přímo dovnitř. Tak věřím tomu, že to bude stát za to, i já se na to moc těším. Takže z mé strany to vše a zatím čau.